Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mámka dovolí, tak se klidně podívej. Through the gates of hell, as we make our way to heaven, through the Nazi lines. Viva Victoria! Tyhle, ty máš nasráno v uších, to není možný. To není fyzicky možný, že jsi tak debilní. Hej, kdo zapomněl spláchnout? No, to byl určitě pilot. Jo, tak pilot. Tak jo, OK, ohledně toho Griffa, na něj sereme. Jako to bylo OK, dokud si honíš ve vlastní kabince, nemám problém se vychcat vedle. Problém byl v tom, když začal líst prostě z těch kabinek a s tím čurákem nahánět ostatní, co tam byli, že jo. Jako když tam byl nějaký deváťák, tak ho tak plesknul přes toho kokota, ty vole, že ho týden nevyndal. Na 3. Tak jo. Raz. Stačí říct, jsem připravená. 2. Od narození, jo. Uklidni se. Hej, měl jsi pravdu. Jako do peřin. Já tady určitě chci! Stůj! Kurva píče, kurva drát, já už na to můžu srát. Tohle čaurdu si dá za vaše matky. What the fuck? Vole, to je prostě kurva to, ty vole. Co je? Co je? Kdo je to? Ej, dělej něco, pilot je úplně na mole, já jsem mu dal řídící páku. Cože? Takže jediné místo, kam by se ta jehla mohla zasunout, je buď moje prdel, nebo tady tyto dveře. Takže, moji ženu znáte, ne? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Výborně. Stavíš radostně uláka? Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, Minecraftu za tebou. Já tě budu muset ručně vykastrovat, ty hajzle, neser mě nebo se zvednu, dojdu si pro tebe a vykostím tě. Fajn. Nemůžeš si vzít někoho, koho sotva znáš. To je nesmysl, jsem těhotná. No a jsme v rejži. Viděl jsi tamhle ty dvě tlustý báby? To jsme my, pitomče. Jo, mimochodem matka ti vzkazuje, že jsi retard a že já jsem to povedenější dítě z nás dvou, což je samozřejmě známý fakt, ale aby to bylo ještě zajímavější, tak jsem si vzal velmi specifický arzenál, který se stává z brokovnice, z brokovnice, z brokovnice a z brokovnice. Takže jediná tlumená zbraň je brokovnice, no. Rychle čaruj, no tak čaruj. Můžu? Poslyš, můžu říct něco bláznivého? Mám rád blázniviny. Kunda sem, kunda tam. Poslyš, s tebou není vůbec řeč. To ty jsi rozhejbala tenhle emocionální humus. Nemuselo to dojít až sem, ale ty teď poděláš celý víkend, protože odmítneš přijmout moji omluvu? No tak já ji beru zpátky. Za ty kytky se ti prostě neomlouvám. Neomlouvám se, že jsem ti řekl píčo. A víš proč? Protože ty píča seš.
Píča, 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 seš píča, píča, píča. Tady máš kytku, ty píčo. Myslí, že si nekňuba. Tak to se pěkně plete. Uděláme si prezenčku. Nacházíme se v době kamenné. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Kámen? Zde. Aha. Kámen? Kámen? Jasně, zas nepřítomen. A kámen je určitě taky nepřítomen. Jako vždy. Zas jsou někde spolu. Začíná noc. Drž hubu. Drž hubu. Můj zpěv má projímavé účinky, tak si radši skoč do kabinky, záchody jsou vpravo. Divné. Cíti plyn. Rozsviť.